Dopravní podnik města Brna eviduje zhruba 20 sražených chodců jeho tramvajemi ročně. V minulém roce ani jednu srážku nezavinili řidiči MHD. Nyní má s tímto problémem pomoci nová mobilní aplikace s názvem Pozor tramvaj. Zahajujeme pilotní projekt v Brně, kde jsme osadili exkluzivně takovým unikátním vysílacím zařízením 22 tramvajových vozidel na lince 4. Tyto vysílače nám vlastně vysílají s tím signálem do aplikace takzvanou výzvu, která upozorní uživatele na blížící se tramvajové vozidlo. Kdokoliv, kdo bude chtít, si stáhne mobilní aplikaci, například pomocí QR kódu, který je umístěn na vozech, které v téhle chvíli mají osazeno čidlo, které de facto vlastně se spojí prostřednictvím toho mobilního telefonu toho vlastně, řekněme, pěšího, který se pohybuje v koridoru jízdy tramvaje, a ten mu vydá signál, ten mobilní telefon, právě na základě té aktivace: pozor, v tvém okolí je tramvaj, musíš nějak zareagovat. Protože problém samozřejmě těch lidí, které jako vlastně to sražení nebo ta nehoda byla, bylo, že používali v době pohybu se na veřejné komunikaci mobilní telefon, sluchátka. To znamená, že v podstatě neslyšeli ani neviděli, že ten vůz kolem nich projíždí, a to je velký problém. Aplikace už delší dobu funguje v Praze. Nyní bude brněnský dopravní podnik zkoušet také ve svém městě. Zkušební provoz na lince číslo 4 nebyl vybrán náhodně. Jsou zde exponovaná místa jako náměstí Svobody, Masarykova a Dukelská ulice. Zkušební provoz je na 3 měsíce. My v průběhu těch 3 měsíců budeme právě jako kdybyže vyhodnocovat společně vlastně s firmou, s kterou spolupracujeme, tu činnost, ty výsledky, a uvidíme, co dál. Nynější podoba aplikace nemusí být konečná. My právě po tom zahájení pilotního projektu v Praze máme velmi dobrou odezvu od našich uživatelů, kteří nám dali spoustu inspirací, jak aplikaci rozvinout. Chceme se samozřejmě zaměřit na to, aby ta aplikace upozorňovala hlavně v pravý čas, neobtěžovala ty uživatele té mobilní aplikace, aby to mohli využívat i řidiči, kteří nás o to žádali v rámci toho pilotního projektu. Takže chystáme rozšíření o další 2 verze, to je zanesení GPS souřadní z těch tramvajových tratí, tak aby jsme zpřesnili to upozornění. Dále pro řidiče, aby jsme jim zobrazovali křížení právě tramvajové trati a přejezdu vozidla, aby řidič při používání třeba Waze nebo jakékoliv navigace dostal to upozornění na ten mobilní displej toho telefonu. Takže těch inovací je tam připraveno několik a my na nich teďka intenzivně pracujeme. I v případě, že budete mít aplikaci Pozor tramvaj nainstalovánu ve svém telefonu, tak nesmíte zapomínat, že není všemocná. Je to opravdu informativní bezpečnostní zařízení, které má dát pouze ten impuls na to, že se v mém okolí něco děje, a prioritně je zaměřeno na chodce, kteří se nevěnují dostatečně tomu okolí kolem sebe. Tím největším problémem dneska jsou sluchátka, sociální sítě, které nás permanentně pořád nutí do toho telefonu koukat, navigační systémy, které používáme i při chůzi městem. Takže cílem té aplikací jim je dát pouze upozornění, ale určitě nechceme, aby spoléhali na to. Každý se musí spolehnout hlavně sám na sebe a dávat pozor sám. V případě, že se dopravnímu podniku města Brna aplikace osvědčí, tak je možné, že ji bude využívat nastálo. Možná dokonce dojde i k přejmenování na Pozor Šalina. Honza Sadílek, televize Spolu.